Tak čačaračau, mý fanoušci, já vás tady vítám. Taky vás zdravím, moji fanoušci, Diskontino, zdarec. Ty nemáš žádný fanoušky. Mám fanoušky, dej pokoj. Nemáš. Jen teďka můj kanál je dočasně neaktiv. A... Čačaračau, mý fanoušci, zdraví vás Plvíkec u dalšího videa s diskem. Bude to velmi uchylné. Ano, nyní tady máme na víkend free Counter-Strike Global Offensive. No ty to máš, já to mám koupený. No ty máš to... koupený, ale mi to určitě koupí taky, je hodnej. Ne, už si dostal ode mě Garry's Mod, Dota 2 a ještě Steam Trading Card. Tak neser. Ne, to je málo. Ano, už si vidíte, je mi dlužnej. Ne, já jsem, můžete v mých videích, nejsem dlužnej. Ne. Takže hrajeme tady hru Gun Game, kterou budeme hrát i v druhém díle. A my tady, už jsem řekl, že jste ve druhém díle, takže to rozdělíme na dva díly. První tady budeme hrát takhle normálně, zatím vyhrávám. A v druhém díle, protože já jsem velice šikovnej, tak v druhém díle budu já jenom s knajfíkem proti diskovi s celou jeho kolekcí. Fajné. Hej, opičák. Ty jsi opičák. Je, teďka mám s tou nejsilnější zbraně, když disko říká. Tak to nejúčinnější. Stargate. Byl ještě nesmrtelný parchant. Vím, lovi. Noob. Au. I am hapal. Ty jsi hapal. Ano. Ježiš můj, on je čekal. Já rád knajfík. Fuj, já jsem zelekl. Až tam druhým kole, to bude teprve knajfík. Ale budu chtít jinou mapu než tuto. Au. Dej mi náskok. No takže tuhle hru hraju asi po druhé životě, jako takhle. No poprvé jako mám dneska. Tak už jako by to docela jde. Já neznáš mapu. Sakra, zem zrovna mě upotenou míš. Tak se nepoď. Au. Já mám baby. Au, sakra, zrovna mi vypadla klávesnice. Vypadla, jasně. Ah, škoda. Tak. On si jen zkoušel s tím hrát, no já mu dávám šanci, víte, fanoušci. Jo, to určitě. Tak pojď, budeme o něčem povídat. Sakra, zrovna mi... Vypadly sluchátka, takže se ti neslyšel. Jasně. Já jsem to opravoval. Aha. Jejda, ale taky se mi uputila myš. Promiň. Si na všechno stěžujeme, aspoň mám náměť na název tohle videa. Ano. Uchylné úterý. Dámské stěžovačky. No, zákra, zrovna mi spadl celý monitor. Aha, jo, jasně, teda vás smysl. Sakra, zrovna se mi vypadla, došly baterky v klávesnici. Já tak jdeš pro nový rychle? Jo, pro nový. Jejda, blbá klávesnice přestala reagovat na mé pohyby. Oh, trochu mě podklouzla ruka, já jsem si nějak blbě pohl. Au, sakra, zrovna přišli ti těkání a ukradli mi počítač. Au, zrovna přišli ti samí cigáni a vrazili mi přes zubu. Zakrá zrovna. Zrovna se mě o sobě jednoho škopka. zajímavé. Au, sakra, zrovna se mě o sobě dva škopky. Zakrá ten Red Bull teďka vyprchá. Aha. Sakra, rozbili se mě brýle, abych viděl. Sakra, já jsem si vzpomněl na vizi, jo. Jú, sakra, jsem se nedíval. Leze za mě. Přijde jsem tě aspoň? Ne. No. Sakra, to je sniperka. Au, sakra, zrovna jsem se nedíval. Jsem se zrovna díval na zem.
Tam byla žvíkačka přilepená na koberci, fuj. Sakra, zrovna jsem přemýšlel, jak bude vypadat druhý díl hygieny u diska. Sakra, zrovna jsem si vzpomněl, že tam u toho druhého dílu jsme tam zapomněli dát ten, ještě tam ten, tu jednu uchylnou naši věc, že ano, vzpomínáš. To bude v druhém díle, panovci. Sakra, zrovna tady přišla mamka, začala chrápat, sislek. To je můj scénář. Tak já zrovna mám sniperku. Vlastně. Proti pistolce, jo? Tak to nejde, počkej, dej mi šanci. Počkej. No co trefil? Přesal, co se trefil. Sniper Avenger. Mám prasečák, bacha na mě. Sakra. No tak už to necháme, to je fakt už. Ou. Sakra. Sakra. Z nějakého nepochopitelného důvodu jsem zemřel. Skutku. Jsi to neviděl? Ne, jsem se lekl, ty prostě na mě takový surprise, motherfucker. Sakra. Na nic. Pokračujeme? Ježiš, pojď tady. Kau, ty máš taky pistolku? Jo. To ti musím degradovat. Oj. Ale všiml si, že jsi úspěšnější, než jsem byl já s nožem. Jo, docela jo. Otočka nohama. Hej, panovišti, jestli nevyhraju, tak napíšu do konzole tajný příkaz. Svčíc jedna, potom good moc. A potom si kecku podám. Ježiš! Ježiš, zakrát. Jsem se bál. Fuj. Když se bojíš, tak říkáš fuj. Docela jo. Jej. Nic. Klidně stůj. Sakra, zrovna mi spadli. Zlatý nožík! Zrovna mi spadly kalhoty, tak proto. Aha. Nechtěl bych vidět. Ale to víš, že chtěl. Nechtěl. Tak jo, teďka vážní fanoušci, budeme šikanovat Playgec, já stejně někam zakempím a budeme ho šikanovat. Abych se nezakempil já. No tak jo, když se zakempí se zlatým nožem, to bude fakt chytrý. Že jo? Jo. Sakra, ježiš, já zrovna mi vypadl... Dobrý, tak. Jak si myslel? Co to na mě zkoušíš? Rychle na druhou platformu, tak šup. Ježiš, zrovna nabím. Co na mě zkoušíš, chceš na mě vyskočit, nebo co? Ty bubáku. Pojď za mnou dolů. Ne, hoď tam error, já nebudu dolů. Pojď dolů. Ne, error. A dolů. Ne. A dolů, pojď. Ani nahodu. Kdo si počká, ten se dočká. Pojď dolů. Já vím, že tam seš, já nejsem úplně blbej. Já seš! Nejsem. Sakra. Za chvilku mi došli náboje. Díky bohu. Pěkné hrdinčky, tam kempit. Jo, ale aspoň vyhraju. Aspoň vyhraju, jsem velký hrdina. Sakra, to je nejhorší pistol ve hře. Nejde to. Hajde, tři přes okno.
Tak pojď ti, hrdino. Ty jsi fakt hrdina, to bude na videu. Tak není nooby, nooby, pane nooby. Jo, ale aspoň pan winner. Pan nooby winner. Já tam dolů nepůjdu. Nooby! Nooby. Je fakt sak, ty a toto. Tak si pojď pro smrt, ať dáme battle se zlatýma nožima, pojď si pro smrt. Mej trochu normální člověk, hrdino, tyjo. Sak. Tamhle je, vidím ho. Ňaňa. No, to bude bož už ňaníčko. Sakra, zrovna nabijím, ne, ne. Dobře. Přibeš mladý. Ježiš, fuj. Nubí! Pojď, crime feed battle. Zkoušem již. Pojď nubí. Jsi nubí ke mně. Ne. Pojď nubí. Ne. Nubí. Ne, pojď. Ne, nejdu, já se bojím. Ne. Nubí utíká. Nubí, fuj. Tak. Nubí prohrál. Vážení fanoušci, omluvte mě, ale druhý díl Nikdy nebude. A bude! Nebude. A dej bude. Dej mapu Vagič. Ne, nebude. Bude. Tak čačere čau fanoušci, zase jsem zpět u druhé části. Nakonec jsme se rozhodli, že nebudeme dělat s tím nožíkem, protože to bylo velice zdlouhavé. Takže to uděláme normální team deathmatch. Oh, tady jsou prachy. Děcko? Ano. Koukni se na sebe. Surprise, motherfucker! Sakra. Tak jo, tak jo, zase pokračujeme. Podejte tapné chvíli. Mám taser, au. Já taky. Nice shot. Já jsem na levným kuřatý. Kuře! Už mám jeden bod. Ne! Pomaň. Au. Teďka tě už šetřit nebudu. Tak jdeme. Sakra. Tak mluv ne s fanoušky, ne? Ježišmarja, ty seš tady natáčet. Já jsem příliš toto upjatej do té hry. Hej, tak toto možná není McDonald's, no to je banka možná. Nebo že by měli v McDonaldu safe? Konečně to vyšlo. Tak. Hele, penízky. Aaaaaah! Tak jde. Penízky. Musím tam mohl hodit molotov, to bych potom byl kouř, ne? To je pravda. Jo, ale to nemám. Hej, Mark, kolik máš ještě života? Pět. Kuřata blba. Penízky. No tak nech mě radovat ty penízky. Jsi tam? Target spotted. Nekempíš tam. Jau! Teďka zlaž do trezoru ty, ne? Tam zalezl. Já to na tebe vlítnu. Já to umím lépe. Jdu oknem. Já jdu zezadu. Chtěl jsem jít na tebe s nožem do trezoru. Schválně, běž tam s nožem do trezoru, jestli tě sejme. Sakra! Ty podvodníku. Jaký podvodník? Běž do trezoru.
Já. Ten šťastný. Kurde! Kurde. Vážení panušci, chtěl bych vás upozornit, že Flejkec kopčí můj ten ostravácký výraz kurde. Kurde. Kurde, bojí kurda. Jsem vymyslel já. Vymyslel? Jo, vymyslel. Já spíš jsem to převzal od tačky, ale to jedno. Mám zákusek. Jak se říká jedné zbraně, zkusit typnout, tak se jmenuje ta zbraně. Zákusek. Ne, nezajte nikdo. Já mu taky říkám hlavta. Kurre, sakra. Není fér. Ne, proč? Já nevím, zlobíš prostě. Tak a bacha na mě, mám AVPčko. AVPčko. Myslím, že dlouho mít nebudeš. Ne, já jsem se chtěl střelit, to bys mají být. Každý na tebe, já napíšu do chvíli. Ne. Jo. Ne. Jo, já jsem duch minulý. Penízky. Ale kure. Kure. Kure, počkej, nezabij mě. A tak kde jste dalších možná fakt bude. Dej pokoj. Teďka podívám zase. Trezoru nic není. Kamle. Tak kde pak si? Jaaa! Jak jo. Potom jak ti to vyšlo? Takhle to nestřílí skrze toto. To je trezor, to je žezo taky. Ale ne jako přes skrz žebřík. Já jsem v černém trezoru. Vylez. Nevylezu. Já tady dělám ňaňa. Ne. Ňaňa. Ne. Tady. Já! Tak co pak? Už si to vzdal. Ne. Akura. Vezmu si nějakou dobrou pistolku. Kačko. To je pistolka. Jo, to je pistolka jako brez. Ano. Pak ty, jsi v trezoru? Majsně. Nejseš. A jo, ne. Moc tím hraju. Jej roli jste si podná. Penízky. Já jsem zase v trezoru, já se zrovna nabíhl. Tak to se mi teďka použít zase nůž. I tak budeme používat zbraně, co nám jako příroda dala automaticky, jo? Nebudeme si jako nakupovat nebo jít. Já si nenakupuju. Já taky ne. Já tady mám ale pořád tady to jednu dokola. Hele, bude končit, co práč, mrpáč. A teďka skočíš takhle přede mě. Fakt, já jsem před tebou. Tak jo, jakou tam dáme mapku? Tak jo, dáme poslední mapku, než skončíme. Je to mapa Lake, což je jezero. A já se tady docela bojím. Tady vyleze nějaká vodní obluda. Ne, já jdu do kadibutky. Ne, kadibutky. Kadibutka. Ježišmarie. Sakra. Ohavná vražda v každý vodice. Ano. Hele, hezký domeček. Trochu jim to tady zřídíme. Ne, ty budeš zřídívat domek, ne. Ty nemáš designový to talent, toto. Hele, talent. Hele, to já jdu do koupelny nahoru. Proč to tady slepice? Tady to má nějakou koupelnu.
Takhle jsi se tady prostřelil dveře, teďka mě před to můžeš. Myslím, já mám jenom pistolku pořád. Ej, počkej, zůstaň u té koupelny, prosím tě, schválně, zůstaň u koupelny. A buď u okna. U okna? Tak, jsi u okna, u koupelny. Jako v koupelně? Jo. Jo, aj! Jasně. Ještě jednou tam zůstaň, prosím, Jasně. No tak prosím. Sakra, ty máš stejnou zbraň teďka jako já, jestli si vzpomeň Gčko, bonusovou. Kempíš u okýnka. Tam kempíš, abys nemohl zastřelit u okýnka. No tak, prosím, běž po okýnku. Ne, ty mě zastřelíš asi. Ne, slibuju, že ne. Slibuju. Slibuješ? Slibuju. Běž ke okýnku, ke koupelni. Já ti nevím. Slibuju, že ti nezastřelím. No, jsem tam. Nejseš. Ale jsem. Nejseš, já tě nevidím. Já se bajím. Tak, prosím, buď tam. A kde seš ty? Jsem někde v křoví. Křoví. Jako tam? Au. Au. Ty tě ani netrefím, proč řveš závu? Já nevím, já běžím do vody, vodní příšera, jdu za vodní. Dau, už jsem to mačkal. Běžím do vody, já se schovám do vody. A proč já se nemám? Ne, jo. Chci se schovat, najdi mě. Ve vodě? No. Surprise. A nepíšeš. Já si myslím, že budeme si hrát. We'll play game. Nej, mám začít pívat z něho kustele zabís. Ne. Dinky, dinky. Ne. Je. Neprostřílej moje dveře kvalitní. To je dipsy. Ne, moje dveře. Nech ty dveře. Co ti ty dveře kdy udělali? Zero mě. Jsi za ním asi. Ne. Byl jsem, ale ještě. Pomstil si své dveře. Ano. Kde ta slepice, tady mě jaka štvala. Jaj! Ale možná bychom měli vzít fanoušku o naší umluvě, že ty musíš vyhrát. Jak jsi mi říkal, že chceš, abych ty vyhrál. No a jasně. No jasně, pane Užci, já se tady snažím, já tady lamina schvál, jasný, já bych byl úplnej debil a tak, abych chodil vodou, abys mě zabil, víš? Ano. Ale to je tvůj styl prostě. Ne, to je naše omluva. Není žádná omluva. Ale ano, abys měl video zábavnější, tak si to takhle udělal. Jasně, teďka bych tě asi tady vystřelit z brokovnicí, víš, abys na mě tady takhle kempil, víš, to určitě. No vidíš, to bys mě nezabil, kdybych tata. Protože mám asi úplně dovanou, já bych tě dávno nezabil. Tím shaderem, ty vole. Tak teďka se staš úplně naplno, jo? Co? Schválně, jak budeš lepší, když se budeš snažit úplně naplno. Tak jo. 0%. Tak 0% to hulí. Vážení panoci, Blake je zase něco hulí. A nemoc. A ne moc, víš, jenom čínskou vážu. Nezdar. Camper. Hele, já jdu koukat z okýnka v tom, já jdu koukat z okýnka. Je krásný výhled a den. Krásný den. Prodej den. Kup. Rem. Tak mě jí zabij přes okýnko, no tak ať se fanoušci pobaví, jo. O krásný to den. O krásný to den. Surprise, motherfucker! Mám pistolku. Nechcu.
Ale počkej, pojď, schováme se do kontejneru, uděláme kontejnerovou bar. Je čas udělat pápa, děti, je čas udělat pápa. Nedíváš se na tohle tabis? Nedívám. No jo. Umluviska, umluviska, umluviska. Jasně. Jak jasně? Zamlouvej to. Záda. My jsme... Leze, pak ješ tam leze. Leze. Nedám pokoj, až tam leze, no ty seš ten na dobrý. Leze, nedám pokoj, až tam leze. Daj. Každá někde budeš. Tak jo. Chceš, aby se ti pomstil? Chceš, aby se ti pomstil? Ne. Je to řekni ano, aby řekni prosím tě. Ano. Tak dobře, kdy pak máme vyřadit hráče Playkec? No jasný, bych se tě asi nevšiml, ještě s Kalachem bych si ti takhle nevšiml. Typo. Si vezmu prasečák na ten. Hele, ne, pojď se podívat, hej, skokanský mustek, pojď skočit. Yes. Tady jsem. A nezabij mě, pojď skočit. Ty mě zabiješ, ale. Ne, ale pojď se pojď, to úplně pruží takhle. Úplně pruží. Tady jsem. Why do you look up? Ne, ono to pruží, no tak. Pojď tam. Nezlo. Bing! Pojď teďka ještě, já uděláme plážovou party. Pojď. Proč to nepruží? Ne, musíš potom jako být takhle skákat, koukej. Pojď ještě jednou. Jsi to kýklo? Ne, nekýklo. Já jsem si dal jinou zbraň. Jasně! Parchant. Pruží. Tak počkej, já začnu zpívat, jo? Tinky vinky, dipsy, la la, po, teleta bís, jo kamarád, já pojď, zombie si, pan horadu. No, se schováváš pod lampičkou? Cože? Já se jdu schovat pod lampičku. Nemůžu nějak granát mít? No, můžeš, když to zkýmíš. Nipi Kemper Bay. Kemper Noob. Tady. Sexy Kemper. Hele, já jdu asi udělat velkou. Hele, mám si prdnout do mikrofonu. Ne. Já jsem se tady střílel, vidíš. Taky zlej. I see you. A nevidíš. Ale vidím. A nevidíš. Ale vidím tě zlobíš. Cože? Vyhrávám. Ježí vedro, no. Je vedro jako prase, to vím. Takový před dveřma. Nazdar. Tak jo, tak tímhle se s vámi rozloučím na tento víkendový Counter-Strike Global Offensive. Doufám, že se to aspoň trochu líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, koupit Discomu další díl Dinky Vinky, nebo jak to je. A nebo případně dejte odběr, pokud se nelíbilo, taky like, nějaký hezký komentář, nebo si taky kupte tam to Teletubbies. Ty jaký Teletubbies, to hulíš? No ty to hulíš. Tak jo, tak se mějte. Čačera čau. A kecejte. Paparapa, paparapau je na rozhodl. Paparapau. Já zdravím. Ne, já zdravím. Já. Ne. Kamenušký papír. Kamenušký papír, teď vyhrál jsem. Paparapau.